Moji milí, minulou neděli jsme četli evangelium o vyhnání kupců z chrámu. Hovořili jsme o náboženství, proti němuž Ježíš vystupoval. Náboženství jako kupčení s Bohem. Náboženství jako biznis v logice obchodníků a směnárníků. Něco za něco. Mluvili jsme o náboženství, které chce pomocí rituálů, ale i morálními výkony nutit Boha, aby plnil naši vůli, o snaze předplatit si nebe. Ale v křesťanství jde o to, abychom my hledali a plnili Boží vůli, ne aby Bůh plnil naši vůli. Dnes jsme četli slova svatého Pavla. Milostí jsme spaseni skrze víru. Není to naše zásluha, je to dar. To je základ teologie apoštola Pavla. Jedno z nejdůležitějších poselství křesťanské víry. Spása, ono naplnění lidského života Bohem a v Bohu, je svobodný dar Boží. Jistě dostáváme ho skrze víru. Nikoliv ale tak, že bychom ho dostali jako odměnu za svou víru, ve smyslu, že jen kdo věří ve správné věci, bude spasen. Jen kdo vyznává správné katolické nebo protestantské náboženství, jen ten, kdo patří do správné církve. To bychom stále byli v tom mechanismu tržnice. To bychom stále byli těmi obchodníky, směnárníky, které Ježíš tak energicky vyhnal z chrámu. Víra je otevřenost našeho života, mysli a srdce. Víra to jsou dveře, skrze něž může Bůh vejít do našeho života. Skrze něž se může do našeho života vlévat Boží milost, Boží život, Boží energie do našich únav. Zavlažující proud Božího života do vyprahlých pouští našich srdcí. Boží světlo do všech našich temnot. Boží radost do našich smutků, Boží síla do našich nemocí a bezmocí. Text, který jsme četli, začal slovy o vzkříšení, o našem vzkříšení během našeho života. Připravujeme se na Velikonoce, slavnost vzkříšení. Je třeba, abychom tomuto centrálnímu tajemství křesťanství dobře rozuměli. Zvěst o vzkříšení není odpovědí na detektivní otázku, co se stalo s Ježíšovou mrtvolou. Ježíšovo vítězství nad smrtí je především výzvou k proměně našeho života. Výzvou, abychom my povstali z hrobu našeho sobectví k novosti opravdového života, autentické existence. To je centrum Pavlova evangeliam. V evangeliu této neděle pak čteme, Ježíš řekl Nikodémovi, jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něho věří, měl skrze něho život věčný. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh přece neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, nýbrž aby svět byl skrze něho spasen. Zamysleme si ještě jednou nad tajemnou metaforou v dnešním evangeliu. Když byli lidé na poušti sužováni hady, Mojžíš vyvýšil hada nad jejich hlavami a každý, kdo na toho hada přibitého na Mojžíšovu hůl pohlédl, byl tím šokem uzdraven z jedovatého hadího uštknutí. V Janově evangeliu Ježíš říká, že podobnou léčivou moc bude mít jeho kříž. I on bude přibit na dřevo a vyzdvižen nad hlavy lidí. A víra, tento pohled na ukřižovaného, bude mít úzdravnou a spásnou moc. Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, nýbrž aby ho zachránil.
tváří v tvář všem, kdo vykládají války nebo pandémie jako boží tresty a vědí, koho to má stihnout. Těm musíme jasně říct si, Bůh není pomstychtivý ničitel, nýbrž spasitel. Není Bohem odsuzujícím a hubícím, nýbrž Bohem milujícím. To jsme slyšeli v dnešním evangeliu a potřebujeme to slyšet právě v této smutné a těžké době, kdy více než kdy jindy potřebujeme uzdravující lásku a naději, nikoli v náboženské strašení Bohem pomsty. V této době církevního roku se častěji díváme na kříž. Co vidíme v tom zrcadle kříže? Vidíme tam lidskou zlobu a krutost, která se vyzuřila na Ježíšovi. Tyto plody náboženství, které odmítlo Boha lásky. Křesťané v minulosti toto náboženství, které odmítlo víru, lásku a naději, často stotožňovali se židovstvím. A tenhle ten tragický omyl vedl k velkým zločinům. Ve skutečnosti je ta patologická náboženskost, ten rituální formalismus a zákonické obchodování se zásluhami, je to toto náboženství bez víry a lásky, to náboženství, které Boha lásky odmítá a zabíjí, je pokušením a ohrožením každého náboženství. A často mu podléhalo a leckde podléhá i naše křesťanství. Každé náboženství se musí bránit tomuto pokušení. Slavná věta Friedricha Nietzscheho Bůh je mrtev je řečena ústy blázna, jediného, kdo smí říkat pravdu. A ten dodává, my jsme ho zabili, vy i já. Možná má tenhle ten Nietzscheho text ještě jiný, možná smysl ještě hlubší, než který měl na mysli jeho autor. Celá léta medituji o tomto textu. V zrcadle Kristova kříže vidíme celé dějiny vražedného odmítání Boha, a to nejen toho Boha rigidního, metafyzického, morálního řádu, kterého měl na mysli Nietzsche, nýbrž odmítání Boha lásky, který mnohokrát a mnohými způsoby mluvil k lidem skrze proroky. Avšak ona lidská zloba a násilí není to jediné, co nám ukazuje zrcadlo kříže. Ukazuje nám sebe vydávající se Ježíšovu lásku. Zrcadlí i druhou stranu té velikonoční události. Totiž je ten, který byl zajedno jak s námi lidmi, tak se svým nebeským Otcem, tento úděl na sebe svobodně a z lásky vzal. A svou obětí zjevil něco, co je silnější než strach ze smrti. A silnější než smrt sama. A tím je sebedarující se láska. Láska, která se vydává až do krajnosti. Pochopit a přijmout tuto lásku, překračující všechny hranice. Otevřít se jí, to je víra. Ty otevřené dveře, jimi vstupuje Bůh do našeho života a činí v něm své velké divy. Uzdravuje nás od jedovatého uštknutí strachu a nenávisti. Převádí nás ze smrti do života. Nyní je čas příhodný, nyní je doba spásy, říká postní liturgie. Zkusme se v ní otevřít hlubšímu smyslu tajemství Velikonoc, proměny a vzkříšení. Amen. Sestry a bratři, na cestě k velikým svátkům našeho vzkříšení prosme Pána s upřímným srdcem, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, aby si vzkřísil svou církev k novému životu, abys nám dal svého ducha, který tvou církev obnovuje, sjednocuje a prohlubuje. Pane, smiluj se. Prosíme tě, abys poslal ducha pokoje také do našeho světa, ve kterém je tolik válek, násilí, nenávisti, zloby, prolévané krve. Prosíme tě, pomoz nám uzdravit náš svět.
Pane, smiluj se. Prosíme tě za Ukrajinu, prosíme tě za svatou zemi, prosíme tě za všechna místa, kde jsou lidé vystaveni násilí. Prosíme tě za to, aby ti, kteří mají zvláštní zodpovědnost, si této zodpovědnosti byli velmi vědomi. Pane, smiluj se. Prosíme tě za našeho papeže Františka. Prosíme tě, abys mu dal sílu, zdraví, Ducha svatého, aby ho vedl, aby on vedl nás po tvých cestách. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé království i moc i sláva na věky. Amen.